Oh yeah, uběhl další rok a je tu další YouTubering. But if you close your eyes. Zdravím všechny, moje jméno je a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme po delší době zase mimo herní video, je to opravdu rychlá informačka. Proč mám ty sluchátka, se mě neptejte, je to s nimi takový příjemnější, takový přirozenější, bez nich by to bylo divný, tady takhle mluvit do té kamery zvláštní, přesně do telefonu. Dneska v rychlosti, ve strašné rychlosti shrnu něco o YouTuberingu teda. Byl jsem zatím na každém ročníku YouTuberingu, byl jsem na YouTuberingu 2015-2016 a teďka teda budu i na YouTuberingu 2017. Na všech těchto YouTuberinzích, tyjo, to se nedá vyskloněvat ani, na všech těchto akcích jsem byl s Petráčkem, tenhle rok tam taky budu s Petráčkem, budeme mít teda 4členou partu, jestli se nemýlím. Budu tam já, bude tam Petráček, bude tam Janča, bude tam Kája. Všichni se takhle budeme pohybovat po areálu. Nevím jak holky, ale vím, že já a Petráček máme VIP vstupenky, takže se budeme pohybovat i po VIP místech. A pochopitelně, i za Petráčka bych vám tady chtěl sdělit, pokud nás, i kdyby jednoho z nás, prostě pokud nás poznáte, tak se nestyďte, přijďte, vyfoďte se, pokud chcete, můžete si zažádat i o podpis, i přestože svůj podpis neumím. Chtěl bych vám tam tiskat, se napsal Ogi, úplně jako do diktátu nějakýho. Takže svůj podpis bych ještě měl nějak dopilovat, přesně domyslet, ale tak myslím si, že bude stejně lepší ta fotka, takže spíš si choďte pro fotky. Pokud byste mě tam chtěli něco přinést, nějaký balíček, nějakou maličkost, prostě cokoliv malinkýho, i kdyby nějaký fanart, nevím, všechno, cokoliv, tak můžete, samozřejmě nebudu se tomu bránit, i přesto, že kdybyste mi přidali balík, asi by to bylo trošku horší se tam s ním potom po té akci pohybovat, ale rozhodně bych se tomu nebránil. Ocením opravdu všechno, co mi přinesete, pokud to nebude vysloveně hovno. Takže já se na vás teda budu těšit na YouTuberingu, budu pouze v Praze, což asi hodně vlastně veškerý, skoro všechny Slováky velmi zklamu. A ještě dodám jednu věc, nebudu tam mít žádnej stánek. Vy se teďka asi smějete, ježiš. Ty jsi tak naivní a všichni kolem tebe jsou tak naivní, že si někdo mohl myslet, že tam budeš mít stánek, Ogi. Teď je opravdu, já si pamatuju, že i po prvním ročníku, kdy jsem točil video, že budu na YouTuberingu 2015, což jsem měl nějaký asi nějakých 1000 odběratelů, 500 odběratelů, tak lidi mě psali potom pod to video komentáře. A Ogi, ty tam budeš mít vlastní stánek, Ogi, ty tam budeš někde mít nějaký velký jméno vystavený, nebo tak něco, ne. Ani na YouTuberingu 2015, ani na YouTuberingu 2016, ani na YouTuberingu 2017 nebudu mít žádný svůj stánek, nebude tam žádný můj merch, protože žádný nemám. Ale uvidíme, třeba v blízké budoucnosti něco už vymyslím, za nějakou třeba hranici další s odběratelema, vůbec nevím, to je zase až nějaká budoucnost. A myslím si, že tohle by bylo teda z YouTuberingu všechno, žádný stanek tam mít nebudu, budu se volně pohybovat po akci s Petráčkem, budu se tam pohybovat i ve VIP místech, můžete mi přinést cokoliv všechno. Teď jsem to asi nějak tak všechno shrnul v pár vteřinách, takže jste tohle 4minutový video vůbec nemuseli sledovat. Já vám teda děkuju i přesto, že jste dokoukali tohle video až do konce, pokud se vám líbilo, můžete hodnotit lajkem. Napište mi, fakt mě napište, koho z vás potkám na YouTuberingu, jestli tam bude třeba aspoň tady 100 komentářů, že vás potkám, že. Což by bylo fakt jako parádní, kdybych v Praze potkal aspoň třeba 100 fanoušků, to by bylo jakože fakt velký číslo. Napište mi teda komentáři, jestli budete na té akci a já se tam na vás teda těším. Pravděpodobně ještě bude stream, než bude jeden YouTubering, tak bych chtěl streamovat Heel Draft Challenge, ale to už zase kecám úplně vedle. Takže já vám teda děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce, mějte se krásně, těším se na vás na YouTuberingu a čau. To bylo divný, já tohle nikdy nedělám.